Hodně lidí se před medicínou o prázdninách ptá, mám se učit? Ne, slyšel jsem, že medicína je ohromně těžká. Mám se připravovat už prázdniny předtím? No hezky, hele, tak tady jakoby si můžeš prostě koupit takhle čiháka, jo, kup si ještě tady všechny tři díly, jo, tady je Memorix, to je asi úplně jako nejlepší zdroj, jo, a ještě na to tady lékařská fyziologie, Patulu máš ve třeťáku, tu si kup taky. Jo, prostě já nevím, ještě tady je lékařská mikra, jo, tam se neučí ze skript, protože ty jsou strašně málo, musí se učit pořádně z učebnice. Jo, takže tohle všechno si kup teď. Kup si ještě určitě Khan Academy a všechny další jako Lecturio a takhle. A už teďkon prostě na to skoč, jo, máš teďkon jenom 6 let na to vystudovat celou medicínu. Musíš začít hned teď, jo, sedni a začni to procházet. Začni hezky od čiháka, mikra, cokoliv, prostě projekt to hardcore. Nic tě nezastaví. Jdi do toho.